tady nejsou žádný ryby, co jsi to vybral za místo ve skase? Tak promiň, ale tohle bylo dobré místo, já jsem tady vždycky rybařil. Je to úplně na nic, Rele, ty jsi už něco chytil? Já vůbec nic nechytil, Bucho, jdeme pryč, tady žádný ryby nejsou. Než tady chvilku budeme 100% něco chytneme, musíte mi věřit. Ježiši, dobře taky jo. Počkej, sleduj, moje první ryba. Fakt něco chytil, Rele, ty taky ne? No já zatím nic, tady je to strašný. Je to tady na nic, no. Doufám, že taky něco chytím. Počkat, koukejte. Co je to kolem nás? Co dělají ti žraloci? O můj bože, já se začínám strašně bát, ty žraloci nás zabijou. Můj bože, tenhle na mě útočí. Co budeme dělat? Na mě taky útočí. Nepotřebujete pomoc? Jo, potřebujeme, prosím. Zabij ty žraloky. Jak to, že ta holka lítá? Já nevím, ale se nás zachrání, tak to je totálně jedno. Koukni, jak je zabijí, ona je hrozně dobrá. Tak už jsem si zabila, ještě něco tady potřebujete? No, to je asi všechno, plujeme na souš, už tady nebudu ani minutu. Kdo to byl? No. Můj bože, tady jsou nějaké ryby. Vůbec nevím, ale vidíte správně, že ona lítá? Jo, je to celkem zvláštní. Ona podvádí. Co dostanu za záchranu? Jo, a neměli bychom od ní jít dál, já si docela bojím, že ona lítala. No ale pomohla nám. Jako to je pravda, tak se s ní seznámíme. Ahoj. Ahoj, jak se jmenuješ? Já se jmenuju Hackerka. Hackerka? Krásné jméno. Jo, jo, je hezký, chci říct, jak se jmenujeme my? Ty se jmenuješ Oveska, ty Boucha a ty jsi Shirley. Co, jak to ví? Jak to ví? No jsem přece Hackerka, ne? Počkat, cože? To je fakt divný. O můj bože, já se tě trošku bojím, hackerko. Ona nás bez tak sleduje. A ty dokážeš lítat? Proč se mě bojíš? Ne, já se tě teda nebojím. Boucha, co to máš vůbec na sobě? No, já mám na sobě můj novej merch, sakra, já jsem si ho trošku namočil. Pořád vypadá neskutečně dobře, kde jsi ho koupil. Můj novej merch je právě v prodeji, koukejte se na něj, je úplně skvělej. A ke každé objednávce je zdarma moje podepsaná kartička, takže určitě kupujte na buchashop.cz. Je tam strašně moc různých triček a všechny jsou úžasný. Už tam letím. Jo, tak tam leť a nám dej pokoj. Ne, pak půjdem na rande a si donesu ten tvůj merch. O, ty chceš jít na rande se mnou? Já nevím, jestli s tebou půjdu. Nemůžeš s ní na rande, budeš taky za hackera. Jako já vím, a zachránila nám život, to je hezký, ne? Jo, ale pořád je to hackerka, to jsou špatní lidé. Jako jo, to je pravda, tak já asi nepůjdu. Pojď, Bouch, ale Mia se to nikdy nedozví. Jak víš, kde je Mia? Počkej, tady ty se mnou nechceš jít? Ne, nejdu. Tak počkej, já tady něco opravím. No, už by to mělo být. Co mi to děláš s hlavou, já moc rád s tebou na rande půjdu. Co to povídáš? Co se stalo? Nech ho, nemlaď mě, Bouch. Nech mě být. Já nejsem tvůj kluk, jenom jdeme na rande. Tak ještě uvidíme, jak to dopadne. No tak půjdeme zpátky domů. No, už asi na čase, mám jednu rybičku a dva kaviáry. Naschvál, jestli ví ta hackerka, jakým je to směrem. No tak jdeme, pojďte za mnou, já na tebe počkám v té kavárně. Tobě to bude díl trvat, než tam dojdeš, tak ahoj. O můj bože, jak to ví? Počkej, ona fakt jde správným směrem, dívej se, tady máš kompas. To je fakt divný. Tak, kam bych jí tak mohl vzít na rande? Třeba do téhle mojí oblíbené kavárny, ale... Tady seš! Jak věděl jsi, že tady budu? No, já vím o tobě všechno. O můj bože, to je trošku divný, tak běž, dámy první. O, nepodržíme dveře? Podržím. Díky. Dobrý den, o můj bože, to jste vy? No, to jsem já, vlastně těší, pane vesničané. Mě taky. No, tak co si dáš, hackerko, já si dám asi jedno klasický kafe a pak tam ten hnědej dortík. Tady tenhle s těma kokýskama. Ano, tam ten. A nedáš si toho víc? Já to všechno zaplatím. Zaplatíš, ne, ten nesmysl, aby za mě platila. Já si dám, tak ještě pak si dám normální dort jeden. Už vám to chystám, vydržte. A co si dáš ty? No, pane vesničane, já si dám 10 káv, třeba jeden ten velký dort. No, tak třeba všechny dorty třikrát. No, můj bože, hodně velká objednávka, to bude stát hodně peněz. Mimochodem, tady máte, pane Bouch, ale to, co jste si psal. Díky, no, to mám zaplatit já, ježiš, já u sebe nemám žádný diamanty. To nevadí, já vím, že u sebe nic nemáš. A jak to chceš udělat? No, nech to na mě.
O můj bože, tolik káv jsem ještě v životě nedělal, víte, kolik je to práce? Pohněte si, ať tahle ta holka, se kterou jsem na rande, nemusí čekat. Jo, jo, takže tady máte těch 10 káv, tady ty dorty, tak, tak, tady ještě takhle dort, a to bude podle ceníku 82 diamantů. Jo, tak počkejte, 82, no, radši zadarmo, tak, a už by to mělo být. Co děláš? Já jsem se asi spletl, promiňte, my dneska prý máme slevu, takže je to zdarma. Jo, já vím, děkuju. Tak se mějte, nashledanou. O můj bože, jak jsi to udělala, to bylo hustý. No to je úplně jednoduchý, jen musíš mět hackovat. Tak jo, dáme si to sníst třeba někam sem? Jo, tak jo. A jaké je to vůbec pocit být hacker? No je to super, můžu si dělat co chci, klidně si vem. Ňam, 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 tak já sním i tohle. Tak, já jsem tak přejezenej a teď si dám ještě kafe, na zdraví. Já si dám taky nějaký. Ňam, další dort si dám. Ňam, já jsem úplně přejezenej. Já taky, já už to ani všechno nesním. Budete ještě něco potřebovat? No, dneska asi už ne. Už půjdeme. Dobře, tak se mějte. Nemohl by prosím tě ten villager zaspívat? Jo, tak počkej, když ti to udělá radost, tak klidně. Něco romantického, když jsme na rande. Pane vesničane, neumíte nějakou romantickou písničku? Já zpívat, prosím vás, vám tady nebudu dělat šaška. Tak počkejte, takže budete zpívat tu romantickou písničku, hotovo. Tak. Cože? No, teďka jsem si vzpomněl na jednu písničku přímo pro vás. Bouchala hackerka, jdou do kávárny, staví se na kávy a na dortičky, zakoupí je a mě vydělají hodně penízků, protože jejich láska je veliká. To bylo mega dobrý. Jo, ty jsi úplně roztančil, ty vesničané. Jo, jo, moc děkuji. Tak půjdeme. A kdy bude naše rande pokračovat? Teď já jsem se hrozně přejedl. No já vím, kam nepůjdu. Půjdeme do posilovny. Proč jako to víš? Já chodím cvičit. No na to nemusím být hackerka, abych viděla, že nechodíš. Chodím, tak tam jdeme, to je ideální randej do posilky. No ale to bude hodně trapný, až zvednu víc než ty. To nezvedneš. Tak se můžem klidně vsadit. Já sem chodím pravidelně, uvidíš, jak mi to půjde. No tak to chci vidět. Ježiš, co ten tady dělá? Co tu chcete? Já jsem přišel cvičit jako každý den, pust mě sem. Jak každý den, že ty jsi tu tak měsíc minimálně nebyl. Byl, chodím sem pravidelně, o, já už to neunesu. Pozor, ty to neuděláš, tak. Moje váhy. A nemluv na mě, ty zrůda. Co si to dovolujete, co tady lítáte? Promiňte, pane namakanče, my tady budeme jenom cvičit, tak si zatím cvičte, jo? Tak jo, tak mi nezavazejte. Jo, jo, tak já tady sem chodím pravidelně, tady takhle, boxu. Jsi nějaký zadýchanej. Jo, tak protože si dávám pořádně do těla, ne? No, moc ti to teda nejde. Dívej, jak já to dokážu zničit ten pytel jednou ranou, hop, hop. Okej, okay, ty jsi fakt hodně silná. No, já vím. Tak. No, co tady děláš, prosím tě? Co mi uděláš s tím dlouhým pytlem? To jsem nebyl já. To jsem byla já, by... ty gorilo. Vy? To si zaplatíte. Já ti nic platit nebudu. Jak ne, je tohle moje posilovna, vy jste tady jenom hostové. Nehádejte se, teď jdu cvičit, já třeba sem. Jo, to nedáš, tam je nastavená moje váha, ty bys potřeboval tak možná hlínu, dívej se, ani tohle pole mě nezvedneš. Proč mě zesměšňuješ, nech toho. No a tady zapomeň chodit, toto je moje váhy. Začni se k němu chovat hezky, nebo uvidíš. A proč, je to nějaký slaboha, ty jsi ženská. Nech toho, tak já jdu cvičit sem. Nebudeš mě vyhrožovat, pozor. Budu si dělat co chci, ty jedna máčko malá. Co děláš, proč mě mlátíš? Nechceš si další náhodou poslat do McDonaldu? Co se mě dotýkáš, ty malé prase? Promiň. Nech to hlavu si. Než ti dám jednu na ciferník a ty se do toho nepleť. Nevyhrožuj mu. Nech toho, nech moji holku. A ty nemůžeš mi ani lechtat tou tvojí sílou. Ty malý nube. Ahau, ahau. Už jsem naštvaná. Tak, tady ti hacknu. Nech mě být. A co se ty... Teďka...
Bum, budeš ta hodnej na všechny lidi. Vy princezno, a ty prašátko malinké. Omluv se mu. Já se ti moc omlouvám. Na, tady máš moji proteinovou tyčinku. O, díky. Mňam, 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 mňam. A vy, tady máte moji květinku, co jsem měli pro manželku, ale vy jste lepší. Děkuju, takhle si mi líbíte, pane. Ale klidně si ji nechte, já ji nepotřebuju. Tak jo, děkuji. Vám to moc nefunguje doma s manželkou, jsem slyšela. No, to nezmiňujte. O, můj bože, to je fakt super, konečně se chová hezky. Vypadni z tohohle fitka, už je to moje fitko. Počkejte, já vám to tady ještě opravím. Tak, ještě tady tenhle pytel a už běžím. Vypadni. Bouchale, a víš o té tajné místnosti v tomhle fitku? O jaké, o čem to mluvíš? No, já mám X-ray a díky tomu to vím. Cože? A kde to je? Tady, jak je ta páčka, tady mě tady takhle. Dobře, tak já skáču. Kde to jsme? No, tady je ta tajná místnost. Tady můžeme mít randem, tady je dort a klid. Jo, tady je to fakt hezký. Kdo jako nás bude obsluhovat? Počkej, já jsem na jakou číšníka. Tak a můžem na to a teď už tady bude. Cože, ty umíš hacknout číšníka, jak to děláš? No to umí každej. Čemu se furt divíš? No jako já takovýhle hustý věci fakt neumím. Zdravím, já jsem Punto. Co to dneska bude? No já bych si dala nějaký sushi a tady Bouchalovi. Co chceš? Co byste si přál? Já si dám asi burger. Burger a sushi. Jo, kolokaň burger a sushi. No a hackerko teda, kolik ti je, když už máme to rande? Měli bychom se trošku seznámit. Tady to máte, milá paní. A tady to máte, milý pane. Díky. No děkuju. No, já nestárnu. Mně může být kolik. No a já bych si ještě dal kafe. Kafe jo, Punto zařídí. Dobře. Mňam, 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 mňam. Tady máte kafe. Skvělej. Děkuju. O, tohle rande je úžasný, mňam. A tady ten dort si dám taky. A nemáte nějakou limonádu? Limonádu, no jasně. A ještě bych se dal nějaký dortík, pane. Dortík, to taky. No a hackerko, jaká je tvoje oblíbená barva? No, moje oblíbená barva je černá. O, černá. Tady máte, Punto zařídil. Ještě vám tady vyměním ty květinky. Děkuju. Můžeš vidět, jak jsem krásně oblečená. Jo, je to takový hodně smutný. Nechtěla bys nosit fialovou nebo růžovou? No, já budu nosit tu růžovou, až mi dojde ten tvůj merch. Okej, no, to bude až za pár dní. Ty květinky jsou krásný. Děkuji, Punto zařídí. To je nějaký obrovský, ty jo. Přesně takhle jsem to nahackovala. No, ale každopádně teď, že bychom mohli jít někam jinam, ne? Tady už jsme docela dlouho, pojďme pokračovat v rande jinam. Ještě voňavky vám tady dávám. Lásky. Lektvar lásky, no zařídím. Už můžeme klidně jít. Tady je lektvar lásky pro vás. Jo, děkuju. Vy vypadáte tak krásně. Ne, on to hodil na sebe. Bouchal, vy vypadáte strašně krásně. Co děláš, seš divný, ustup. Zlíbání. Hackerko, zabij ho, on se do mě zamiloval po tom lektvaru asi. To když není jiná možnost, no tak já jdu zase hacknout. Prosím. Ne, už mě nehackujte. A umři, tak. Měl by to být. Vážně ho to jako zabije? Co jste to... Sleduj! On fakt umřel! No, bohužel. Tak letíme někam jinam? Jo, letíme! Tak jo, tak jdeme! Co děláte v mojí skrýši? Asi přestal platit ten hack, tak já zase hacknu. Ne, už to... Tak? Vy jste dneska, já se moc omlouvám, že vás tady narušuju, já už půjdu zpátky, jo. Ne, my už stejně odcházíme. Klidně tady zůstaň. Tak ahoj. Jo, ahojte a opatrujte se. No a kam jako jdeme teď, kam letíš? No teď ti ukážu další výhody, co budeš mít, když budem spolu chodit. A to jsou jako jaký, proč jdeš k baráku mýho kamaráda? No tobě se líbí barva, za které má dům. No moc ne, radši bych byl, kdyby to bylo z mojí barvy. No tak sleduj. Počkat, a co s tím jako uděláš? No změň mi to na tuhle krásnou barvu. Jako na moji oblíbenou? Hackuju a teď by to mělo být. Oho. What? Jak jsi to udělala? No, prostě jsem hackla tu barvu. Můj bože, co to je? Fuj, proč můj barák vypadá jak Bouchalův hnus? Co, na co nadáváš? Co jsi zase udělala s mojím barákem? Jak bych to udělal já? Však to je krásná barva. Jo. No tohle je hnusná barva, zrovna jsem natáčel video, chcete vidět moje nové studio? Ne, to mě zase tolik nezajímá a opovaž se mi nadávat. Jak bych ti neměl nadávat? Kdo mi to zakazuje asi? Hackerko, ať to nechá. Já jdu zase na to.
Tohle s tebou je tolik problémů. Si myslíš, že žena s tím něco udělá? Ta nic nezmůže, pošli do kuchyně. Nakaž máš skočit do té vody, ne? Ovesko si, pojď sem. Co zase chcete? Skoč do té vody. Proč bych to asi dělal? Tak musím tě heknout, tak. A teď by tam měl skočit. Skoč tam, dělej. Bože, ta voda je nějaká příjemná. Koupej se tam, běž se zaplavat, plavej. Nevím, proč to dělám, však ta voda je hnusná, nějak smrdí. Ty jo, super, Hekerko, ty jsi úžasná, ale mohla bys ho už odhegnout, je to můj kamarád. Počkej tak a bum, zrušeno. Fuj, nechoďte v mojemu baráku, tohle musím opravit. Tohle bylo úplně super. Ale tohle nebylo zdaleka všechno, já dokážu změnit všechny baráky. Jak to jako myslíš? Baráky. What? Ty změnila si Riliho barák na moji oblíbenou barvu? A co se to děje? Co se stalo s mým barákem? Proč je celý růžovej? Že je krásný. Fuj, to je hnusný, bochle, za to můžeš ty. Já za to nemůžu, to je rekonstrukce k lepšímu, že jo, Hekerko? Jo, takhle by vypadal. To je hnusný, vraťte to zpátky. A co to má z oveska s barákem? Co se stalo, bouchle? Ty tady trolíš všechny? Já nikoho netrolím. Já akorát jsem na rande s... Já jsem akorát na rande s Hekerkou, ale nikomu z vás nechceme ubližovat. Hele, to by se to stalo taky, pojď se na můj barák. No já to vidím, oveska, se to nějaký divný. Fuj, teďka ten tvůj barák. Ty už nemáš ani ty listy nahoře. Strašný. Nevypadá to mnohem líp, uklidněte se. Proč si pořád na něco stěžujete? Vy jste hrozní. Ty a ty co? Od té doby, co se bavíš tady s touhle, jak jsme začali rybařit, tak jsi úplně změnil k horšímu. K horšímu? Fakt, Hekerko? Ne, jsi úžasný teďka. A já je nehyku, aby se chovali líp k tobě. Tak jo, ať se mi začnou klanět. To Rily a Ovesko. Ne, než aj na ten telefon. A bouchale, bouchale, ty jsi největší, nejlepší na celém světě. Takhle se mi to líbí, no nic, Hekerko, jdeme někam jinam, kašlem na ně. Můžete jít domů. Riley, chceš vidět moje nové studio? Jo, chci. Pak pojď. O můj bože, to jsou hlupáci. Nezajdeme si do zábavního parku, to bude lepší. Jo, klidně můžeme. Tak já tam lepím napřed. Tak jo, tak leď. Ahoj zatím. Ahoj. Tak, už jsme tady, já se tak těším. To je hrozně romantický. No, to bude taková zábava, tak jeden. No, já to musím přeplavat, já neumím lítat. No, já tě to nikdy naučím. To by bylo super. Co tak tady budeme hrát? Já bych si zašel na tohle ruský kolo, ale ono se zrovna točí. Ne, tak počkej, já tam vyletím a teleportuju tě tam. Ať nemusíme čekat. Cože? A jak to uděláš? No tak počkej, já to hacknu a hop. Oh, cože? O můj bože, tady je krásný výhled. Ne, já padám, zachraň mě! Ne, pozor! Oh. Děkuju. A už dávej větší pozor, kam padáš. Pojď tady radši dozadu. Tak jo. A mě už to stejně nebaví. Teď musíme jako čekat, až to skončí. Ach jo, tak já letím už dolů. O můj bože, ty jsi ta nejlepší holka na světě. Já bych si šel zahrát nějakou hru, tady jeden takový stánek, kde můžeš vyhrát hrozně luxusní ceny, koukej. Mají tam ten PlayStation, přesně jak jsem četl na internetu. Ty, já také hru vyhrát, ne? Ho, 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 dobrý den, noví zákazníci, vítejte ve mojem stánku, kde můžete vyhrát luxusní ceny, jako například herní počítač, tuhle supravou helmu krále, nebo dokonce hlavní cena náš PlayStation 5, diamant a potom ta nejlepší marmeláda na celém světě, chcete to zkusit? Jo, já chci. Já chci. Ale pozor, máte jenom jeden pokus navíc. OK, tak já jdu na to. No, měřte líp. Já se snažím. Ne, já chci další pokus, prosím. Musíte trefit ten terčan a ne ty ceny. Já chci další pokus. Kolik stojí 10 pokusů? 10 pokusů, normální hra je 6, no tak to by bylo asi 6 diamantů. Můžeš pokračovat. Tak jo, já jdu na to. Dejte mi šípy. No jasně, vy jste říkal, že 10 pokusů. S tím vaším aimem nevyhrajete nic. Nechte mě být. Tak. Já chci jako ten PlayStation hrozně moc. Ne, já to nemůžu trefit. Sakra, mám poslední šíp, Hekerko, pomoc mi. Ježišmarja, to mi to vůbec nejde. Já ti pomůžu, ti dám nějaký skill hack. Tak, hackuju. A
už to máš. Tak špatného týpka jsem tady dlouho neviděl. Tak se dívejte. Bum. Vy jste to dokázal. Jste ale bez tak podváděl, však vám to vůbec nešlo předtím. Ale trefil jsem to, dejte mi ten PlayStation. Ne, obchod se zavírá. Omluv se mu a dej mu ten PlayStation. Co mi do toho kecáte vy? Běžte, už jinak vás zavolám policajty. Jako já jsem ten PlayStation hrozně chtěl. Jak to se mnou mluvíš? Ne, položte to, můj bože. Ne, já mu to dám, ne. Tady přestaňte, tady máte ten PlayStation. Díky. Můj bože, já se moc omlouvám. Děkuji, hackerko, jsi skvělá. No, ach jo. Každopádně já se cítím hloupě, jak za mě všechno platíš. Zajdeme do dolu a já natěžím nějaký diamanty. No tak klidně můžeme. Ale mě to vůbec nevadí. Já jsem rád, že jsme spolu hlavně. No, doly jsou hned tady. Jo, tak počkej, já tě dnes se nezraníš, počkej. Ty jo, moc děkuju. Je, ahoj horníci. Co tady chceš? My jdem natěžit diamanty. A tak na to asi zapomeňte, to jsou naše diamanty. Ne, ty jsou naše, dejte mi pickaxe. Ty jsou naše. Jste v našich dolech, tady nic těžit nebudete. Dejte mu ten pickaxe a přistaňte. A vy mi, ty mi co rozkazuješ, má holčičko. Tak to zpřehnal. Ne, hackerko, ne, neubližujem, to jsou jenom horníci, dáš mi prosím pickaxe, hackerko. Jak ubližovat, co by mi asi udělala? Jo, tak já ti dám jenom pickaxe a nebudu je hackovat. Jaký chceš, nederitovej? Jo, nederitovej, děkuju. Tak. A kde jsou nějaký diamanty tady, doufám, že mě je nechají. Můžu si jeden vzít? Ne, jak tě to asi napadlo, že by si mohl nějaký vzít? O, sakra. Tak, tyhle diamanty si vytěžím já. Tak to asi nepůjde. Co děláte? Co to máš za krumpáč? Dej mi ho. Nedám, ale tak jo, nechte mě být. Nechte mě být. Ne. Tak to se teda fakt přehnalo, je hekuju a... Co to je? Utíkej. Hackerko, co děláš? Nemůžu ti ubližovat. Kolik je tady těch zombíků? Doufám, že ti zombíci zabijou. Já taky. Tak jdeme pryč. O, hackerko, oni ale vytěžili všechny diamanty, já už žádný nevidím, to je na nic. No a nechceš hacknout takovou schopnost, se kterou je uvidíš? O čem to mluvíš, tak jo? Tak počkej. Zapínám X-ray teď. Oh, co se to stalo? Co jsi to udělala, hackerko? No, už vidíš ty diamanty? Dej mi prosím pickaxe. Jo, tak já ti ho dám. Jo, neteritovej, jak jsi to udělala, to je hustý. Pojď za mnou. Já doopravdy najdu diamanty. Vidíš, jak jsi šikovnej. Ty těžíš strašně rychle, jak to děláš? No, já mám zaplý hacky, však jsem hackerka. Počkej, já už ty diamanty vidím. Tak, už je mám, vidíš? Já jsem je vytěžil všechny poctivě. No, zrovna poctivě bych neřekla, ale to nevadí, vytěžil jsi a to je to nejdůležitější. No a zbavíš mě tady tohle, už je to divný. Jo, tak jo. Když nechceš těžit diamanty, tak teď už to máš bez. Oh, takhle to mnohem lepší. A víš, kým bych tě chtěl seznámit? S mýma kamarádama žijícíma v houbové vesnici. Ježiš, s tam těma podivínama. Ty je znáš? No, já jsem tě hekla a viděla jsem je. O, ty jo, no s něma, tak jdem. Tak, tady bydlí moji kamarádi. Houbáci, koukej. A co se zase dělá to prase? Neurážej mě. Proč na tebe tak zlé? A ty jsi kdo, ty levitující duchu? Já nejsem duch, já jsem hackerka. Já se zblázním z vás jednoho dne, vy jste úplně šílení. To je moje možná budoucí holka. A ty o ní takhle nemluv, jasný? Já se o ní budu mluvit jak chci, ty jedno prase. Proč jsi tak zlej? Nech to jinak mi můj barák, ty jeden. Vy si mě nepřijete, co tady vůbec chcete. Jedna nějaká, co to, ty zase smrdíš jako vždycky, ten skutečný. Propouchal voní, neho. Já nesmrdím, nech mě být. Odvolej to, jinak to bude mít následky. No neodvolám, a ty co pořád jenom levituješ, se mě bojíš nebo co? To by tak určitě. Pojď na zem. Tak sleduj. Co to máš, to je tak iPhone 6, ne? A zoubáka bude houbová polívka a bum.
Co? O můj bože, to si dám. Ta byla skvělá, díky. Jo, sem to vrátíme, zase odejdeme, ale ať nás teďka neruší. Jo, přesně tak, každopádně Houbož, ten můj kamarád bydlí tady dole, dívej, já vás představím. Tak, Houbož bydlí tady, ahoj. Ahoj, Bouchale. Ahoj, Houboži, tohle je moje možná budoucí přítelkyně, líbí se ti? No, to se mi nějak nelíbí, to nějak divně smrdí, fuj, s kým to chodíš? Co dělat, já nesmrdím, proč takhle o mě mluvíš? Jo, nemluv o ní takhle, to přeháníš. Ne, nemlaď mě, já z ní cítím zlou energii, ona tě úplně ovládá, nebav se s ní. Houboži, co to říkáš, to je nesmysl. Neurážej mě, nebo to špatně dopadne. A počkej, já se psal tady v knížce, dívej. Knížce? A co se tam jako psalo? Myslíš, že si vymýšlí? On lže, to vlastně pravda. No v té knížce je napsaný, že to je ta nejzlejší hackerská rodina, co všem jen ubližuje. To není pravda. Co lžeš? No, já nelžu. To jsi jako přena, tohle ti nedaruju. A bum. Co děláš? Zatanči, zatanči a zpívej. A lidi, dejte prosím like, ať nemusím tancovat a takhle zpívat, la la la. O můj bože, co jsi to udělal, hackerko, pojď radši demony divnej. Já miluju zpívání a taky tancování. Jdeme, Bouchale, to je hrozný. Je pak taky odhacknu, ale teďka on se zbláznil. A není na tom nějaká pravda, že jsi zlá, hackerko? Není, snad nebudeš věřit kovýmu hnusnýmu houbákovi. Dobře teda. Hackerko, ani by mě nenapadlo, že si budeme tak skvěle rozumět. Já jsem tak rád, že jsem tě poznal. No já jsem věděla, že si budeme rozumět. My k sobě patříme prostě, my se jednou vezmeme. Jo, no hackerko, to doufám. My jsme ten nejhezčí pár ve městě. Až ti přijde ještě ten můj merch, tak ti to bude slušet mnohem víc. Jo, to je mega hezký, když budeme mít stejnou mikinu. Jo, to bude hrozně sladký. Tak půjdeme ke mně teď? Jo, můžeme. Ha, tady jsi! Co jsem to viděl v té konzoli za ty příkazy? Děláš ze mě srandu. Ahoj, tati. Co tady děláš? Co tady děláš ty v tomhle zapadákově hnusném? A ty jsi kdo? Já jsem si našla kluka tady. Já jsem její novej kluk. Novej kluk? Proč si tak při zemi? Vyleď aspoň na můj úroveň, ne? Já neumím lítat. Děláš si ze mě srandu, on neumí ani lítat? Já ho to pak naučím. Jak naučíš? Jestli se nenarodí hackerem, tak už hackerem nikdy nebude. Jo, on je chytrý. Není, však je to nějaké prase tupé. Můžeš mi vysvětlit, co se tady s tímhle městem udělá? Proč je tenhle strom růžový? Protože je to hrozně hezká barva, Bouchalovi se líbí. Mu se líbí a kvůli němu budeš dělat takovéhle věci? Za to můžeme dostat ban od ministerstva. Ale nedostanem, oni se to nedozví na ministerstvu. No, tato to nefunguje, holčičko. Za tohle dostaneš nějaký trest. Co se to děje? Nechte jí, pane! Tvoje nová holka, na ní už zapomeň, dostane teďka 3 týdenní ban! No, tati, prosím, ne! Počkej, tady máš ban! Vy jste zabil svoji dceru na 3 týdny? Nezabil, ona se teleportuje zpátky domů. A co s tebou, chlapče? Nic, já jdu domů. Ne, ty nikam domů nejdeš. Co děláte? Zahraju si s tebou trošku malou hru. Znáš padající prase? Neznám, au! To tak bolí! Tak teďka ji poznáš. Au, já umřu, nechte to! Ještě jednou! Já se omlouvám, prosím, nechte to! Pane hackere, jinak vás nahlásím! A znáš i hru Země láva? Ne, nechte mě být! Já zdrám prý, že když ten hackerem asi nejde utéct. O můj bože, nakupuj teda bouchashop.cz!